Čau, vítám vás u dnešního videa no a dneska si povíme něco o Apple Vision Pro, o novém vr který dropli docela nedávno. Řeknu vám na to moje různé jako pohledy, projdeme si tady stránku, kde vlastně nám představí Apple ten Vision Pro, já už jsem sledoval nějaký videa a tak dále a tak dále. Je to dost zajímavý produkt, ale řeknu vám prostě ty mé plusy, minusy a tak. Jdeme na to. Takže, takhle se vám otevře ta stránka, jo? Když budete svajpovat dolů, uvidíte tohle, jo? Což vypadá jako docela zajímavě, ale takhle, jak tady má tahle ta paní ty oči, vidět skrz ten headset, tak takhle to vypadat asi úplně nebude. Bude to vypadat trošku jinak, protože je to pořád jako beta, jo, je to pořád, je to pořád jako na začátku a je to prostě beta, takže to takhle úplně vypadat nebude, ty oči tam budete mít trochu víc rozmazaný, bude to takový dost divný, tak tady vám dám jakoby obrázek, abyste měli nějakou představu o tom, jak to bude vypadat. Ale takhle teda vám to rozhodně vypadat nebude. Ale jdeme dál. OK, tohle je. OK, nedáte si headset a vidíte jako skrz, jo, vidíte skrz, otevřete si takhle ten homepage, což mi přijde jako extrémně cool, ale zase nevím, jestli to je za tu cenu. Tu cenu si řekneme na konci. Jestli to stojí za tu cenu, to úplně nevím. No, tady je prostě klasicky jako browsing skrz prostě ty jako věci, ty vaše stránky na Safari a tak můžete na ně takhle koukat, jako to vypadá dost zajímavě, nevím jestli to přesně takhle funguje a tady to je fot, tady to, to poslední co jste mohli vidět, tak to byly fotky tohle jsou fotky, o těch se ještě popovíme, jo něco no tady potom můžete vidět, že vlastně to navigujete jakoby očima, rukama a ještě hlasem, docela jako důležitý u tohohle headsetu Hlavní uh, grif nebo gesto, který tam používáte, tak je přesně tohle, jo, tímhle si vezmete lištu a odnesete si někam jinam, tímhle i potvrzujete. Uh, takhle klikáte na klávesnici, což mi přijde jako docela zajímavý, protože na tu klávesnici nemůžete psát všema deseti, musíte psát takhle, jo? což je takový pro některý dost nepraktický... A nevím, no, takže asi tak. Potom tady máme Apple TV, ale o tom si taky ještě povíme. Právě teď. Jelikož Apple TV nabízí 4K, což asi už je teď dost normální nabízet 4K, můžete se takhle přesunout někam, takhle třeba k vodě, jak můžete vidět okolo, tak se můžete prostě dát do jiného prostředí, jo. Jako můžete vidět tady, prostě můžete se dát do jiného prostředí vidíte okolo sebe třeba řeku nebo hory a můžete se koukat na ten, na ten, film. Ale zase zatím to funguje jenom na Apple TV a já teda nevím, ale já osobně Apple TV nepoužívám a přijde mi to takový jako, nevím, no prostě kdo používá Apple TV, já teda ne. Ale jako je to hustý, že prostě kdykoliv, kdy prostě nechcete mít nic jako s tím prostředím okolo, tak prostě se dáte do jiného jako třeba mezi hory nebo něco a můžete prostě relaxovat, můžete zpustit hudbu, můžete jezdit skrz prostě nějaký prohlížeč, třeba safari a prostě jako je to hustý, je to hustý. Tohle je asi věc, kterou nabízí jenom ten headset, to ostatní jiný ne, ne nabízí. Já osobně tohle dost um, jakoby srovnávám právě s MetaQuestem, protože je to takový nejbližší konkurent tohodle a cenově je teda vodoslevnější to jako Cff. jo no. ale jako je to hustý prostě a můžete tam pustit nějaký uh, relax mod kde prostě můžete uh, sám taká koule a vlastně to dělá nějaký jako relaxující zvuky, můžete se úplně uvolnit je to fakt super, ale ta cenovka prostě je masakr. A teď tady máme samotný headset, jo. Uh, tenhle ten headset vypadá extrémně dobře. Ta, ten design je fakt nádherný, jakože fakt krásný. Když se podíváme, tak tady máme tenhle ten strip. Stripe? Nebo tak nějak se tomu říká, doufám. Myslím, myslím že jo. Přijdou vám dva v balení, tenhle ten je taky defaultní a pak vám přijde ještě trochu jiný, tenhle se mi teda extrémně líbí. Tady tím kolečkem to dotahujete a potom z druhé strany si tam při, přidáte baterku. Což je taky další věc, že to prostě nemá v sobě tu baterku. Není ten headset nějakým způsobem těžký, ale kdyby ta baterka byla tady vzadu, prostě na té hlavě, tak by to podle mě bylo lepší, než abyste ji měli tady přidělanou a někam vám kabel ved do kapsy. Jo. To mi přijde osobně lepší, protože tak nějak jako rozdělíte tu váhu. Zatímco tady máte prostě vzadu ten, tady tenhle ten stripe, který jakoby neváží absolutně nic. A ten headset máte celý jakoby na očích a podle mě vás to hrozně tlačí jako dolů. Ten, ten headset vás tlačí dolů, zepředu no, takže to je jenom taky můj poznatek, co podle mě by to. Tohle mi přijde extrémně cool, ale zase to je prostě ten ekosystém Apple, prostě pokud máte MacBook, tak uh, můžete ho propojit právě s Vision Pro, s Visionem Pro a takhle ho prostě, jak tam leží, tak ho prostě jenom propojíte, necháte ho zavřený úplně jako v pohodě, prostě ho necháte jako zavřený a máte tří, tří monitorový setup a jde to všechno jakoby přes ten procesor toho notebooku, co jsem tak jako pochopil z toho. To je přijde extrémně cool, jako a ještě prostě to, že s tím Visionem Pro prostě si vezmete uh, vezmete prostě tu, ten prohlížeč a odnete, odnesete si ho někam úplně pryč. To je prostě extrémně cool. Ale zase tohle stejný nabízí i Meta Quest 3, která je podstatně levnější. Ale jako přijde je to cool, ale i tenhle ten trojmonitorový troj setup si můžete udělat teoreticky i na tom Meta Questu takže jenom takový jako srovnání jenom ještě teda takový disclaimer uh, ani Vision Pro ani MetaQuest 3 jsem neskoušel takže to je jenom z toho co já jsem jako slyšel, co já jsem viděl to jsou taky mé pocity, ale jako ani jeden z těchto těch přístrojů jsem vlastně jako nevy, ne, ne, neskusil uh, Jo, potom tady vám určitě pustím od Johna Mariánka kousek z jeho videa, kde můžete vidět, kolik celkově můžete mít jako fakt hodně otevřených těch stránek. A jako to je hustý. Tady máte určitě uh, kousek z jeho videa. No, tady už jsme se bavili o tom uh, Apple TV, že prostě s tom můžete zvětšit krásně. Tady můžete vidět, že se to prostě krásně zvětší. To je jako dobrý, no. Je to, je to super, ale jako teoreticky, pokud byste asi chtěli, tak podle mě na Meta 3. si můžete jako úplně v pohodě stáhnout prostě Netflix a jako tam koukat na Netflix a jako ono to bude asi dost podobný ta experience, ale zase mi přijde mi dobrý se schovat do toho prostě k té řece třeba nebo do, do, hor a koukat tam na ten film může to dodat podle mě ještě větší experience uh, z toho filmu, pokud třeba koukáte, já nevím, na Dunu třeba. Ne, nikdy jsem neviděl Dunu, ale vím, že se to odehrává na, v poušti, takže prostě se dáte do pouště a můžete tam prožívat jako trochu víc, ale nestojí to za tu cenovku, podle mě. Potom jsou tady fotky a videa. Osobně se mi líbí, zase ta propojenost s Apple produktem, jo, jako je třeba telefon. Vy fotíte na telefonu fotku, iCloudem se vám to přesune do Apple Vision Pro a můžete na ně takhle koukat. Osobně se mi, fotky se mi líbí, můžete prostě projíždět a tak a tak a tak, ale ty videa jsou takový dost divný, po protože pokud to správně vidíte takhle, tak uh, vidíte, jak takhle... Jsou tady dvě holky, ale tady ty okraje, já doufám, že to vidíte, jo, jo, okraje jsou prostě jaký rozmazaný. A vy teoreticky, když byste šli s tím vyžnem, kdybyste koukali jako takhle a takhle, doufám, že mě bylo slyšet, tak vidíte 3D efekt na těch videích. A to mi přijde jako cool, ale nelíbí se mi, jak je to, to video jako. Mm, taky uřízlý jako na těch krajích a je to, je to taky divný no, nevím, na to mám takový jako názor, že nevím úplně co si o tom mám myslet, ale asi to bude dobrý a asi tak. Takže takhle můžete vidět ty videa prostě jo, když vám tady pustím, tak vidíte ten 3D a teď se ještě dostáváme k jedné věci a to jsou panoramy. Tohle mi přijde extrémně cool prostě si krásně zvětšíte tu panoramu, dáte si do toho jako ultra, ultra wide jako prostředí, nebo nevím jak to říct, prostě si to takhle rozšíříte a můžete prostě chodit k té panoramě a koukat prostě na tu nádheru, jo. Záleží teda pokud fotíte panoramy. To je extrémně cool. Tohle mi přijde takový, no jako ty videa jsou takový mech, videa jsou mech, Uh, fotky jsou v pohodě A panoramy jsou úplně že ultra mega super věc Potom tady ale máme i FaceTime uh, Tohle mi přijde taky docela zajímavý Že prostě bum kliknete a prostě voláte s někým Ale ten avatar který vidí oni vypadá asi nějak takhle A to je Ale zase musíme zase nechat je to všechno v betě jo je to prostě úplně první jako věc, kterou takhle zkusil Apple, jako prostě to vr -ko. Ale zase za tu cenovku bych to čekal perfektnější trochu. Ne, že úplně extrémně perfektní, že fakt bude vidět jako všechno, všechny vaše jako pocity nebo emoce, ale tohle se úplně Apple jako nevydařilo. A zase, můžete tam otevřít takhle krásně okno, můžete koukat do prezentace nebo na nějaký prohlížeč, to mi přijde úplně jako skvělý. A můžete si takhle rozstřídit ty lidi jako jak chcete. Potom tady vidíme design, jo, takhle máte vepředu ten headset, tady tím, to už jsem říkal, prostě si to takhle krásně uvolníte nebo přitáhnete. Tady tohle je ta uh, baterka. Čekal jsem asi, že tam dají C, -čko tohle je nějaký jejich uh, divný kabel, není to C, je to nějaký, nebo možná to je C, ty možná to je C. -čko. No, tohle už vypadá trochu víc jako ten správný, jak to vypadá v tom headsetu. No, není to úplně, jak to prezentujou. Tady můžete vidět nějaký fotky, videa, jo, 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 jo blbosti. Tohle mi přijde hustý, no, prostě ten homescreen tam mít, jo, tady ty fotky, to taky musí být ve ten, to, to jsem říkal, že je úplně extrémně hustý, že když si otevřete třeba já nevím, safari, pojďme si otevřít safari, vezmete te, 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 ten safari a třeba ho posunete dál a normálně jak máte takhle ten safari, tak pod tím uh, oknem je normálně stín na tom stole třeba, když jste u stolu, to je jako extrém, to je fakt extrém, to je jako že, Má, fakt jako tohle Apple nechávám, to je fakt Krásný detail, který mi jako absolutně jako nevadí, spíš jsem z něj nadšený. Ale zase nevím, jestli to je ta cenovka, prostě. Jo, tady můžete vidět. Jako takhle to úplně nevypadá, jo. Tady úplně vidět, jak se s tím snažili tam vytáhnout tu saturaci a prostě chtěli, aby to bylo co nejvíc barevný. Stejně u těchto fotek, ale takhle to fakt nevypadá úplně. Ale vypadá to dost podobně. Jo, tady můžete vidět ten homescreen, když jste mimo, jakoby ten svůj obývák, jo, tady můžete vidět, můžete si nastavit, jak moc chcete být v tom obýváku, jestli chcete jenom před sebou vidět ty hory a tak, a nebo jestli chcete být celkově prostě 360, že když se podíváte za sebe, tak za sebou vidíte krásně jako hory, jo, nebo něco. To, to, mi přijde taky jako dobrý, jo, tady zase vidíte prostě, tohle mi přijde cool, jako být na, na měsíci, to je extrémně cool. A to je asi jako všechno, no. Tady můžete vidět, jak to funguje. To už s váma asi jenom jako projedu. Má to 4K, takže určitě je dobrý. Nevím, jestli má i Meta Quest 3 4K, myslím, že možná jenom 2K, to se nejsem jistý. A i procesory, dual chip, šmara to jako hodně. Zase je zajímavý, že prostě Apple si vymýšlí vlastní názvy. Že vlastně VR oni jako neznají, VR je pro ně jako cizí slovo a prostě to pojmenovali AR, což je jak mo, jako uh, v angličtině, tak je to augmented reality. No, takže musí mít zase něco navíc. Prostě jako to už nic nevymyslíme, ale jsme na konci. A teď se podívat na oficiální stránku, kde se tenhle ten produkt uh, prodává. Jo, vlastně jenom tam je proklik prostě na buy. A jdeme se podívat, co ještě dostaneme v balení k tomuhle tomu, k tomuhle tomu. Ta cenovka je přesně 3499 dolarů. Což je v přepočtu nějakých 80 tisíc korun. Ne, nedělám si srandu. Fakt to stojí 80 tisíc. Jediný co, jako fakt Úplně jako extrémně cením jsou ty panoramy a hlavně ten design. Ten design je úplně, že panebože, to je úplně geniální. Můžete si vybrat, jak velký storage. Chcete jeden terabajt už podle mě docela jako přežitek, možná těch 512 nebo těch 256 bude stačit. Ale vidět, že teď je to vyprodaný, což chápu, když v Americe se s tím, se s tím jako roztrnul pytel co dostanete v boxu? Tak samozřejmě dostanete Apple Vision Pro. Jestli byste to tam nedostali, tak to je mi vás docela líto. Potom tady je ten uh, druhý Stripe, který je vlastně dozadu a ještě přes hlavu, což ten uh, defaultní není. Dostanete cover na ty Braille, baterku, potom vyměnitelný ten uh, jakoby, jak jsem říkal, to těsnění na ty Braille, nebo tak nějak bych to řekl dostanete dokonce hadřík na utření toho, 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 Apple Vision Pro jako zvenku. Jinak, co si pamatuju, tak dřív stál tenhle ten hadřík pětistovku, jo, jako když jste se chtěl koupit jako normálně samotný. A potom vám přijde brick a USB-C, což je dobrý. Ale to C -čko z toho bricku musíte píchnout do té baterky a tu baterku až potom do toho Apple. Vision Pro. Vi, Vision Pro. To mi přijde jako hrozně nešikovný, ale zase jako potřebujete baterku a tak. Tohle je všechno, co tady máme. A jako je to, je to zajímavý. Můj takovej last jakoby co se o tom myslím, tak ta cena podle mě neodpovídá tomu, co za to dostanete podle mě někdo si může myslet něco jiného protože když si srovnáme Vision Pro a Meta Quest 3 tak jsou na tom prakticky dost podobně jenom ten Vision má lepší kamery že vidíte líp jako okolí což jako těch pár pixelů jako potřebujete jako nevím no. Přemýšlím nad tím, že bych celkem išel do MetaQuest 3, protože podle mě to je jako super nápad na, jak na video, tak podle mě bych to i využíval, protože mám jenom dvou monitorový setup, tak bych si mohl udělat prostě jenom propojit s počítačem a měl bych tady tři, tři monitory a to mi přijde jako good, to mi přijde fakt skvělý. Nevím, no, jako, tam se prostě hrozně připlácíte za to, že to můžete propojit s iPhonem a s Macbookem a s, se sluchátkama, s, s těma, s Airpodama. Nevím no, jako je to. Takhle, já osobně si myslím, že postupně bude ten Apple Vision Pro zlevňovat a pak až vyjde Apple Vision Pro 2 tak už bude na aspoň poloviční jako ceně, takže na nějakých 40 tisících. To bych si i typnul a teoreticky, jestli někdy přijde Apple Vision 3, Apple, Apple Vision Pro 3, tak do toho bych klidně šel. Protože tam už to bude vymakaný, už prostě budete vědět, do čeho jdete, jak moc se to jako změnilo od té doby, ještě teda tady vám Krásně pustím, jak to vypadá s tím druhým stripem. To je určitě dobrý na nějaký delší používání. Pokud to chcete používat denně, jako na pár hodin, tak se to určitě vyplatí spíš tenhle. Tam ten je spíš takový designový, no, takže. A podle mě se prostě to nevyplatí kupovat teď. Jo, vyvíjí se to, je to první věc. Podle mě se vyplatí koupit až ty další, který přijdou, jestli přijdou teda ale určitě si myslím, že Apple Vision Pro tady tohle není jako jediný. Takže jo, já doufám, že se vám tohle jemně delší video líbilo, pokud jo, nezapomeňte dát like, vidíme se u dalšího videa na takovouhle možná tech reakci nebo na něco jiného. Mějte se, čau čau.